Víš, co mě napadlo? Že bychom mohli začít dělat podcast. Jasný, to je skvělý, už neříkej víc. Je mi jasný, že by tě to bralo. Nebyli první. A mimochodem, víš, jak říkají podcastu v Paříži? Ne. Říkají mu Le Podcast. Za to nebudou ani nejlepší. It was a teenage wedding and the old folks wished him well. To je žrádlo. Vyjdeš ven, nastoupíš do auta a odjdeš domů. Pustíš se podcast a hotovo. Šmitec. Na takovejhle kšeft jsme měli mít klopáky. Kolik tam dneska máme hostů? Jednoho nebo dva. Včetně doprovodu? To nevím. Takže tam taky můžou být čtyři? Můžou. Měli jsme mít klopáky. Co je tohle? Protein. Jsem zrovna po tréninku a svůj protein jsem si nechala doma. Vadilo by ti, kdybych ti ho celý vypila? Tak si posluš. Zvou si lidi. Rada, nemáme radost? Máme radost. A ptají se jich na věci. Popiš mi, jak železná koule vypadá. Je žluto-černá. Vypadá snad jako fitko? Cože? Jestli snad vypadá jako to fitko! Ne! Tak proč jsi tam bral rukavice? Radar a Lucie. Koulí podcast.